Tak jsem tady ještě jednou. Člověče, našel jsem si na YouTube video, jak to někdo hraje a dohrává. Vystopoval jsem, kde přesně na mapě to je, kam zajede za tou červenou šipkou. Dojel jsem tam a jakmile jsem tam dojel, ono to bylo takový jakoby stánek, taková markýza, tam koukala do silnice, tak jsem zajel dovnitř, normálně jako když se zajíždí do garáže. Tak jsem tam zajel a objevilo se tohle. A normálně konec, normálně to sebralo. Akorát ta navigace, ta šipka tam chyběla, no. A jinak to šlo ještě ukončit. Takže ještě se podíváme, jak jsem na tom byl. Tady máme cutscénu, která se jako obvykle neanimuje. Nevím proč. Tak. A musím se dívat tamhle na tu obrazovku, protože tam je to asi takhle velký obraz. Takže asi tak 10 cm široký. Ale kdybych se díval tady, kde normálně hraju, tak tady mám tenhle malinký obrázek, takhle velký. To nepřečtu prostě. Takže tady. Vydělal jsem 4 miliony, i když jsem nemusel, stačili 3. A Stunts and Bumps, to nevím, co je. Jako jestli kolikrát jsem naboural, 465krát, se mi zdá málo, jsem naboural víckrát určitě. Hit and Run, to nevím, čiže do něčeho nabourám a ujedu. Nevím, do čeho bych chtěl nabourat a ujet. Únosů, taky nevím, jak se dělají nějaký únosy, nula. Carjacking. To má být hijacking, jo. Nebo co, jsem si vždycky myslel. No dobře, no prostě 85 aut jsem asi ukradl, bych řekl. Firearms, kolikrát jsem zaútočil zbraní? 337krát jsem asi vystřelil, podle mě. Zavraždil jsem 35 lidí a tentokrát jsem nevykradl žádnou banku. Tak udělal jsem 8 misí zase, 8 z 16. Bych ani neřekl, že jsem jich udělal tolik. Možná se do toho počítají i ty výtržnosti, jak se to jmenuje anglicky. No, frenzáci. Prostě frenzáci. Se do toho ale asi nepočítají. Ne? Z 16, celkem 16 misí, to bych řekl, že jsou normální mise, a že bych ji udělal 8. To si teda nemyslím. Bych řekl, že jsem udělal tak 4. No, kdo ví, jak se to počítá. A našel jsem 4 tajné věci. Z 12. Ale teda mrzí mě, že s tím autíčkem, jak jsem tam jezdil, jak jsem tam s ním pozabíjel ty strážce, že jsem s tím, že jsem to nedokončil. Protože to mě zajímalo, co by se tam stalo, kdybych tam projel krzně a dojel tím autíčkem až na konec. Škoda. A pak taky ta další mise, jak tam stály ty limuzíny, a já jsem měl postřílet ty lidi a nemohl jsem se do nich zabohat trefit. No. To byla taky škoda. Kdybych měl plamenomet, tak by to bylo vyřešený. No, takže já budu pokračovat příště v třetím městě. A to je Vice City. Ale ještě se podívám teda, jak to vypadá. To mě zajímá. A dneska už hrát nebudu. No, zajímavý barvy. Chodník zarostlý trávou. Modrá silnice. Namodralá. Trošku se tady projedu, jenom tak. Mám šipku. Chcete říct, že nemám ani šipku na začátku, jo? Ono mi to něco říkalo, že mám dělat. Mám zajet k telefonu. No tak oni mi ty šipky nefungují ani teď už. Já prostě tu hru musím restartovat. Takže kdybych chtěl hrát dál, tak bych stejně nemohl. Ty šipky prostě furt nefungují. Teď mi to normálně má ukazovat k telefonu a tady stojí podezřelý auto. Hele. A nedostal jsem bonus, nebylo to na jeden zátah. Au. Tak do tohle auta nebudu sedat. Příště. Si budu pamatovat. A nebo to je určitě mise, že musím jet určitou rychlostí a pokud klesne, tak mi to bouchne. A jsou tady nový auta zase. Paráda. Tohle jsou normální taxíci. Ty vypadají na dupaně, ukáž. No, taxi. A jede to. Nejede to. Jenom to vypadá, že to má jet.
Machine Gun. Hele, šipka. Už se to opravilo. No. Hlavně, že jsem neviděl tu červenou. Ale hlavně, že to šlo dokončit. No, takže to by bylo pro teď všechno. A já se zase přihlásím. A tohle už je poslední město, takže tady budou asi ještě dvě kapitoly. Tahle ta první, potom druhá. A když jsem teda skončil s 3 miliony, takže tady budu muset asi taky vybrat 3 miliony. Jak to bylo? V první kapitole jsem musel nazbírat 1 milion, ve druhý 2 miliony. Potom jsem ale začínal na 2 milionech a pak 3 miliony. Teďka jsem měl udělat 3 miliony, ale udělal jsem 4. Takže tady teďka musím nazbírat 3 miliony a v té druhé kapitole budou 4 miliony. No nic. Takže zatím se mějte. A příště možná dám na poprvé tuhle tu první kapitolu ze dvou a celkově z těch dvou vlastně úplně posledních a pak to bude dohraný. A tady jsem myslím už dávno nebyl. Já jsem asi nebyl ani v tom druhém, nevím, možná jo, na PlayStation, to už si nepamatuju. Ale to uvidím, až se tady trošku projedu, jak to tady vypadá, co tady je, jestli mi to přijde povědomí. Myslím, že v tom druhém městě, jak jsem teďka hrál, tak jak tam jsou ty dřevěný mola, tak to mi ještě takový povědomí bylo, že jsem tam se tam asi dostal. Ale tady do toho nevím, možná už ne. Tak čau.